Druhý princip pro dosažení finanční svobody je nechat peníze pracovat pro vás, tedy investovat. Investování je spojeno s riziky a proto se mu většina lidí vyhýbá. Přitom ale přihlíží jedno velké riziko. Riziko, které je plíživé, postupuje velmi pomalu, ale jistě. Představte si, že tohle jsou všechny vaše úspory. Všechny peníze, které máte uložené na účtech v bankách, pojišťovnách, stavebních spořitelnách a penzijních fondech. Jsou to vaše životní úspory, na kterých jednou možná budete závislí. A přirozeně chcete udělat všechno proto, abyste tyhle peníze drželi v bezpečí. Já vám teď ukážu, co se s vašimi penězi děje, když se nedíváte. Každý rok, kousíček po kousku, vaše peníze mizí. Za 10 let z nich zmizí 1/3. Co je tím důvodem? Kdo vám každou chvíli ukousne kus vašeho bohatství? Nejsou to banky, je to inflace. Skutečnou hodnotou peněz je jejich kupní síla a tu z vašich úspor postupně ukusuje inflace, tedy rostoucí ceny všeho, co si za peníze kupujete. Jistě jste uslyšeli pojem stárnoucí populace. Víte, jak souvisí s vašimi financemi? Jednak do důchodu v příštích 2 desetiletích zamíří tolik lidí, co nikdy předtím. A stát bude schopen zajistit jen velmi omezenou úroveň důchodu. A jednak se lidé dožívají čím dál tím dalšího věku. Takže i vy musíte počítat s tím, že v důchodu budete žít zřejmě 20 let a mnozí z vás i 30 let. Tohle za tu dobu s vašimi penězi udělá inflace. Jak vidíte, inflace je plíživá síla, která hraje proti vám. Je tu však síla, která je mnohem silnější a která může hrát pro vás. Bohužel většina lidí tuhle neuvěřitelnou sílu vůbec nevyužívá, nebo ji využívá velmi omezeně. Zajímá vás, co to je? Možná jste někdy slyšeli následující hádanku, poslouchejte dobře. Co byste si vybrali? Buď vám každý den po dobu 30 dní budu vyplácet 10 000 korun, nebo vám místo toho dám jeden jediný haléř, který následujících 30 dní každý den zdvojnásobí svoji hodnotu. Takže budu mít haléř, pak 2 haléře, pak 4, 8 a tak dále. Jakou možnost volíte? Pokud variantu A, tedy 10 000 korun denně, získali byste celkem 300 000 korun. Víte ale, kolik byste měli za 30 dní? Pokud byste si vybrali haléř, je to více než 5 milionů korun. Tomu, co z haléře udělalo 5 milionů, se říká síla složeného úročení. Nabalující se úroky z úroků. Albert Einstein o složeném úročení prohlásil, že to je největší síla, se kterou se kdy v životě setkal. A vy tuhle sílu můžete využít pro vaše peníze. My vám samozřejmě nenabídneme investici, která vaše peníze zdvojnásobí pokaždé, když se probudíte. Ale existují časem prověřené investiční principy, díky kterým dokážete generovat dostatečný výnos pro váš cíl. Obraťte se na vašeho finančního poradce. Ten vám pomůže nastavit odpovídající investiční strategii a vybrat vhodné investiční nástroje. Díky tomu začnete využívat sílu složeného úročení v jejím plném potenciálu. Porazíte inflaci a dosáhnete finanční svobody.